Po kratší přestávce vítám naší televizi ES velitele městské policie pana Martina Piláta. Co jste v poslední době museli všechno řešit? Dobrý den, tak městská policie se zabývala opět hodně událostmi a zde bych teda nějaký chtěl sdělit. V několika případech byla na v obchodním domě jak v Penny, tak i u Tomana, kde teda ten pachatel se snažil utíc a podařilo se mu, ale podle kamerového systému byl a místní osobní znalosti strážníků byl dopaden a dnes je to oznámeno ke správnímu odboru. Zmínil jste kamerový systém. Do jaké míry pomáhá? Kamerový systém se pořád rozšířuje a snažíme se ho zdokonalovat a opravdu díky němu se podařilo odhalit dost událostí a zde jsou teda ty nejzásadnější, takže v prvním případě se podařilo odhalit krády škola, kde teda zase opět dle místní znalostí strážníků byl pachatel dopaden a kolo ještě ten den bylo předáno. Dále městský kamerový systém zaznamenal pachatele, který odcizil peněženku z auta, Opět pachatel dopaden a řeší to policie České republiky. Dále v ulici Regnerova skupinka mladíků rozkopala popelnice, ukradla květináče z domu, kde teda se podařilo opět dohledat pachatele a městská policie to vyřešila na místě. Také se podařilo v ulici Žižkova dohledat pachatele, který zničil poštovní schránku, rozkopl skříň na plyn, kde teda došlo k poškození těch dvířek. Opět městská policie díky místní znalosti a místnímu ušetření pachatele dohledala, který se k celé události doznal, a celá událost byla oznámena ke správnímu odboru. Jaká je spolupráce se státní policií? Spolupráce se státní policií je na velmi dobré úrovni, kde společně výjíždíme k různým událostem. Zde jsou některé z nich. V ulici Palackého došlo k hromadné více osob, zde teda situace byla uklidněna, řeší to policie České republiky, poté v ulici pod městem, zde opět asistovala městská policie se státní policií a také v neposlední řadě byla zavolána městská policie do radče, kde údajně měl být střelec se zuchovou pistoli a měl někoho zranit. Zde teda městská policie tohoto člověka zajistila, zajistila zbraně a posléze celou událost řeší policie České republiky. Jak je to s dodržováním nočního klidu? Ano, městská policie řešila několik těchto případů a zejména se jednalo o ulici doktora Hejny nebo doktora Beneše, přilehlý park a nebo na Veselce, kde teda městská policie dorazila a danou situaci uklidnila a řešila to na místě. Jak je to s preventivní činnosti? Městská policie má preventivní činnost, zejména co se týká besed a nějakých přednášek. Jedná se hlavně o základní školy tady v Upici, ale samozřejmě vyjíždíme i mimo Upici a také jezdíme na ukázky třeba na Tmavý důl nebo jezdíme na příměstské tábory a jedna z takových větších posledních akcí byl Den CZS zde v Upici. Děkuji za informace pro televizi S Jaroslav Jobousek.